Představte si klidné místo, kde se řeka Vltava rozlévá do širokého údolí. Právě tady, na březích této krásné řeky, vzniklo kdysi dávno malé městečko, Vyšší Brod. Vyšší Brod má dlouhou a zajímavou historii. Jeho počátky sahají až do 12. století. Zdejší krajinu obývali lidé už od nepaměti a právě zde se vyrostla osada, která se později stala významným městem. Ve 13. století se ve Vyšším Brodě objevili mniši. Přinesli s sebou klid, poznání a také řadu dovedností. Založili zde klášter, který se stal významným centrem kultury a vzdělanosti. Vyšší Brod se postupně rozvíjel. Stal se důležitým obchodním centrem, ale také místem, kde se lidé setkávali, aby společně slavili sváteční dny. Bohužel historie Vyššího Brodu nebyla vždycky šťastná. Za druhé světové války město prožilo těžké časy. Němci obsadili klášter a vyhnali z něj mnichy. Po válce pak přišlo další utrpení, tentokrát za komunismu. Dnes je Vyšší Brod klidným městem. Můžete zde navštívit krásný klášter, procházet se podél řeky Vltavy a užívat si krásné přírody Šumavy. Vyšší Brod je místem, které stojí za návštěvu. Je to město s bohatou historií a krásnou přírodou. Pokud se sem někdy vydáte, určitě nebudete litovat. Děkujeme všem našim věrným odběratelům a sledujícím za veškerou přízeň a podporu. Nostalgie historie v pohledu.